Krásný večer. Jsem ráda, že jste si počkali na Střepiny. Dnešním dílem totiž vstupujeme do 11. roku vysílání. Tak pojďme na to. Velké manželství naší vládní koalice se rozvádět nebude. Zatím. Véčkařské už ani nevíme, kolikáté bububu strašení, že odejdou z vlády, usmířila shoda nad balíčkem úspor. Snad by měla koalice ke změnám rovnou rozdávat žebrácké hole. Petr Nečas ještě před 2 lety prohlašoval, že nechce zvyšovat daně. A ministr financí Kalousek tehdejší krizi glosoval, že léčit ji zvyšováním daní je totéž jako léčit angínu studenou sprchou. Tou vás nyní polije i Bára Divišová. Byla to show v přímém přenosu. Člověk by se perlám, které padaly u soudu s Vítem Bártou a Jaroslavem Škárkou, i rád zasmál. Kdyby ovšem v kontextu české politiky nebyly spíš k pláči. Nebudeme rozebírat, kdo koho uplácel a kdo koho nahrával. V tom nám udělal jasno soudce Jan Šot, který svým rozsudkem, 18-měsíční podmínkou pro Víta Bártu za uplácení a 3 roky natvrdo za podvod pro Jaroslava Škárku, řekl vše potřebné. Podívejte se na náš žebříček smutných perliček. Populace tloustne a tento týden se ukázalo, že na to nejsou připravena ani nejlepší zdravotnická zařízení. Nemocnice na Homolce odmítla provést gynekologickou operaci obézní ženě, protože by jí svou hmotností mohla zničit operační stůl. Jak těžce se žije těžkým lidem, proto zjišťoval Jiří Pánek. Slavný Titanic šel ke dnu minulou noc, před 100 lety. Za tu dobu se stal nejpřitažlivější námořní katastrofou v dějinách. A to přesto, že není s 15 oběťmi nejtragičtější. Filmaři se na potopení Titanicu dívali různě. Dlouho nebyl objeven vrak, a tak mohli scénáristé jen fantazírovat. Michaela Šmídová nám ukáže, jak jsme během minulého století viděli Titanic na plátně od chvíle, kdy zmizel pod hladinou. Už zbývá jen přehled týdne. Tady ho máte. Střepiny jsou kompletní. Díky, že jste se dívali. My tu pro vás budeme i příští týden. Dobrou noc a naviděnou.